Otázka, zda máte už potvrzené nějaké konkrétní hosty, poprosím případně jejich jména, kteří by se měli účastnit lednu. Oh God. No tak já začnu tou poslední otázkou. On je jeblý! Já to mám v píči. Jsem pozval prezidenta Putina. Co jsi zajebal? Ty koko! Jsem pozval asi 30 hlav státu. Chod do píče. Ne, to je způsob, jak to rozumět. Zase kdybyste mě dali informaci o tom, že je tam schod, což jste mě nedali, tak bych málem, ale málem neupadnul. Teď si ho zapíšeli, no. Vynechaj takové, ne?